Petří Krejcar, ne? Já bych řekl, že jo, asi. Zkusím to takhle trošku toho stříknout. Je to dokonce pěti. Ne, nebo vidím blbě, to bude trojka. Tří krejcar to bude. Bčko. Dobré. Pěkná velká mince. V celá dobrém stavu. Super. Lol. Šestka. No tak to je moc. Tří krejcara, teďka tady šestka, jo. Ačko. To vypadá, že je v hodně luxusním stavu. To bude asi méně hezčí šestka. Vidíme ještě druhá strana, ale... Snad ještě projdu pořádně. No tak to budeme nejhezčí šestka. To je luxusní stav. Tak chvůli šestku jsem v životě nekopnul. Co je, to je masakr, super. Bomba. Ty jo, paráda. Knoflík. No flies. A zerbronc asi. Super. Zmáčkli. Bylo to pod kamenem velikánským, no, takže... A to nejde vůbec toho. Myslím si, že by to mohl být prsten tohle, no. Zohejbanej. Super. Super. Na prstek, konečně se po delší době nezničený. Aspoň tak vypadá.
Super. Parádička. Pěkný. Tak, portmanku bychom tu měli. Tady. Tak ještě to chce najít teďka ten obsah. Možná už jsem ho našel předtím, ale... Uvidíme. Knoflík. Zajímavé věci tady nalezený. Mince, portmonka, knoflíky. Takovýhle masakr knofl jsem vydoloval z kořenů. Azer bronz, jo. Ještě vidět, jak jsem ho doloval. Je na něm něco nebo není napsanýho? Asi ne. Tak se leskne brutálně. Čiu, bomba. Super. Super knoflejs. Půlka konfliku. Dobré. Mince. To byla sakra hluboko. To je nečitelná, ale asi jedno krejcer bych typnul. A nebo dvouhlíř. Nevím, těžko říct. Možná dvouhlíř, já nevím. Tak co to jest? To asi nepoznám. Tady nějaká hlava, vidět, to byl se krycer 18, ne? Nevím, asi jo. Dobrý. To má i Azer bronz. Rádnický. Vůbec nevím, co to je. Ale mohl by to být ten krejcer 1850. Jedna asi 1851, jak bývají ty velký jedno krejcery. Těžko říct. Jsem to tady naťal trošku.
že to bylo tak blbě mezi kořenama. Je to taky nějaká asi nějaký zdobení, to je sakra. Uvidím, že tam jediný. Má pantíky. Jo. Škoda, no. Nějaká přeska asi zdobená. To je jediná. To je dobrý. Tak tohle to je část harmoniky, bych řekl. Jo, tohle bude část harmoniky. Jo. Super zelená mince. Co to asi bude? No, krycer, jedno krycer 1800. Ale tenhle stav zelený, to je teda za trest. Dobrý.